Zdravím, DJ Řezák, další video. Pokud máte počítač, notebook, klávesnici a obecně počítačový setup, možná jste se setkali, že se vám tam usazuje prach. Dneska se budeme bavit o elektrické prachovce, co mě malinko zarazilo, že tyhle prachovky nejsou tak úplně levný, většinou tisícovka, 1500 a když se na ní podíváme, tady máme jenom 40 W, tady ta je o něco výkonnější, takže opravdu nic moc, no. Takže uvidíme, jaký to bude. Samotný balení je takový jaksi průměrný, nic překvapivého. Když se na to podíváme, tak tady máme nějaké informace, zde se můžeme podívat na parametry. Jak jsem říkal, má to 68 W, má to 5 V a 2 A, což nevím, jak pomocí tohohle se mohli dostat na těch 68 W. Má to 485 gramů, což je takový OK, mohlo to být o něco lepší. 7,2 kPa, to je tlak vzduchu. Zde už můžete vidět, kde se tohle dá využít, v autě, na počítače a podobně. Takže na tom není nic zajímavého, takže se jdeme podívat dovnitř. Na začátku tady máme příslušenství, teď zde vidíme nástavec na tu samotnou prachovku, zde vidíme ruční štěteček, třeba se může hodit třeba na základní desku a podobně. Zde vidíme pytlík, upřímně je docela kvalitní, jako nemám s ním problém, v pohodě. Se podíváme sem, na manuál se za chvíli podíváme, my se podíváme, co tu ještě máme. Ta samotná krabička je OK, nic už ní nemáme, zde vidíme další štěteček, když se podíváme sem, tak další nástavce, tady ten nástavec bude na nějaký stisněnější prostory, zde vidíme ještě prodlužovací nástavec a zde vidíme klasický nástavec. Když se podívám sem, další štěteček, takže jako se týče příslušenství, máme tady toho docela dost. Podíváme se na návod, zde vidíme to příslušenství, co tady máme a zde vidíme jenom ovládací prvky na té samotné prachovce. Co se týče jazyku, vidím tady nějakou čínštinu, japonštinu nebo co, to mě nezajímá. Když se podíváme sem, tak aspoň ta angličtina tady je, takže zde se můžete podívat detailně na specifikace. Co se týče parametrů, tak vidíme tu otáčky, vidíme tu výdrž, zhruba nějaký 30-40 minut. Zde vidíme nabíjecí hodnoty, to znamená, jak dlouho se to bude nabíjet, 3,5 až 4,5 hodiny. Taky záleží, jaký zdroj máte, kterým to nabíjete. Nemáte ho v balení, takže musíte s tím počítat. Máte tady noise 80 decibelů, což jako hlasitost není úplně ideální. Uvidíme, jaký to bude v reálu a zde vidíme další parametry, takže můžete si to zapauzovat a přečíst si to, mě to nějak extra nezajímá. Takže si to tady sklidíme a podíváme se na tu prachovku. Upřímně ta prachovka, co se týče kvality zpracování, tak zhruba v té ceně nějakých 1000 až 1500 mi to přijde takový těžký průměr, je to celý z plastu, ten plast ani není nějak extra kvalitní, nebo bůh ví jak, opravdu nepůsobí to úplně nejlépe, ale jako svůj způsob to asi splní. Zde vidíme USB-Cčko pro nabíjení, což se divím, není tady micro-USBčko, super. Zde vidíme zapínací tlačítko, který když stisknete a podržíte, tak se to zapne, máte tam asi 3 stupně výkonu, takže když zmačknete ještě jednou, tak vám to přepne na vyšší stupeň. Zde vidíme přesvětlovací diodu a zde vidíme samotný ten otvor, kde, kam se vlastně nasazují tyhle ty nástavce. Můžeme se to tam rovnou nasadit, jde to tam docela stuha, takže nevím, jestli je to dobře nebo ne. Samotné ty štětinky jsou docela fajn, když se podíváme sem, tak zde vidíme ten samotný průduch, zde vidíme nasávací ventilátor, který vlastně nasává vzduch a pouští ho ven. Nemá to třeba funkce vysavače, nefouká to teplý vzduch, je to opravdu prachovka, fouká to prostě studený vzduch. Co mi moc nelíbí, že tady je LED dioda, která při nabíjení nejde vůbec vidět, což je super v noci, že vás to neruší, ale nevíte, jestli se to nabíjí. Když je to v provozu, tak to svítí zelenou, která jde vidět, ale obecně tady pro ty diody nejsou nějak vyhrazený místa, takže o tom úplně tak moc nevidíte. Co mě trošku překvapilo, tady není kapacita baterie, ani na webu to nikdy neříkali, takže budeme hádat. Podle té váhy bych typoval, že minimálně těch 5000 tam bude, bude tam nějaký článek prostě litiový. Musím říct, že ta účinnost je docela dobrá, prachovka si poradí s klávesnicí, poradí si i třeba s výkem notebooku, takže tady máme klávesnici. Je malinko zaprášená, protože už ji tady mám díl, a takže se podíváme, jak to funguje. Když zmáčkneme tlačítko, zde máme ten první režim.
upřímně ten první režim není nic moc, je to takový slabý, druhý je lepší, ale já jsem spíš používal ten třetí, ten nejvyšší, protože to je daleko lepší. Musím říct, že Prach vám to odstraní, vyfouká vám ho jak z klávesnice, tak třeba z notebooku, z počítače a podobně, takže na tohle je to dobrý. Tyhle ty elektrické prachovky spíš dokážou prach dostat z místa, kde ten prach nechcete, ale zase co nedokážou, je ten prach úplně odstranit. No a to je jednoduchý důvod. Ta prachovka ho nevysává, někam ho prostě neukládá do nějaký nádoby, pouze ho odfukuje, čím vlastně ho přemysťuje z jednoho místa na druhé místo, protože se vám ten prach rozprostře dál. Ale takhle musím říct, že pokud máte něco zaprášeného, třeba klávesnici, počítač, notebook, tak je to v pohodě, ale pokud máte v místnosti hodně prachu, tak tímhle s tím to nevyřešíte. Ten prach tam zůstane, akorát prostě nebude na těch věcí, které vyfoukáte, nebo prostě tam, kde to nechcete. Ale musím říct, že na čištění počítače dobrý, čištění klávesnic, monitoru a taky dobrý. Co se týče výkonu, tak musím říct, že to stačí, ale rozhodně tohle to mi nepřijde jako 68 W. Nevím, kde je chyba, ale já si myslím, že to tak 30 W upřímně. Opravdu 68 W je fakt hodně, na to bych to čekal daleko lepší. Jako za tu cenu to není úplně špatný, ale z místo 1500, já bych si tak představoval cenu 500, když takhle přimouřím oči k té kvalitě zpracování a podobně. Já si myslím, že kdyby to bylo levnější, tak by to samozřejmě bylo lepší. Jinak můžete se podívat na AliExpress, tam to zhruba je za nějakou 500, ale zase platíte dopravu, plus to, že musíte čekat někdy i měsíc, než vám to zboží doručí. Takže tohle to taky není úplně spolehlivý. Ale takhle musím doporučit, má to i světýlko, kterým vidíte, když něco vyfouká, což je taky docela dobrý, když je světlo, moc to nesvítí, ale jinak pohoda. Takže jako na čištění počítačů a na takovou standardní prácičku je to fakt dobrý. Není to sice nic skvostného nebo nic revolučního, ale použít se to dá. A to je konec.